4. dubna 2007 skřížila při úvodním vůli nejzářivější hvězda obhájce titulu Jaroslav Hlinka svoji hokejku se svým bratrancem a kapitánem Melleru Miroslavem Hlinkou. V beznadějně vyprodané pardubické ČES Areně začalo velké finále. Lepší start měli domácí a v závěru 10. minuty poprvé udeřil při hře 4-4 Petr Sýkora. Spartě se vrátil do sestavy uzdravený Štrba, ale ve 12. minutě fauloval a jeho tým v následném oslabení inkasoval podruhé. Byl u toho znovu Sýkora, který se tentokrát ze střelce přeškolil v nahrávače. Jeho nabídku přijal Tomáš Rolinek. Hosté se ve druhé třetině zlepšili a přišly jejich první šance. Navíc jim soupeř nabídl dvě přesilovky a tu druhou využil Jan Hlaváč. Dobrou práci přitom odvedl Tomáš Netík, který se zapsal do protokolu utkání jako asistent. Jenže domácí rychle odpověděli, nejdřív minutu po spartianském snížení trefil Jan Čalon Tyč. Ke třetímu pardubickému gólu chybilo skutečně pár centimetrů. V zápětí po chybách Spartanů zaskočil František Mrázek brankáře Dubu střelou z velké dálky. Otočkou na modré čáře trefil přesně horní růžek Dubovy branky a mladý spartianský brankář si byl dobře vědom, že díl viny za gól padá i na jeho hlavu. Domácí vedli 3-1, ale ve 38. minutě o svůj náskok rychle přišli. V čase 37:14 prošel Kratěna až před Lašáka, vypálil a odražený puk poslal Petr Ton do sítě. Spartianský ostrostřelec trefil kotouč ideálně, přímo ze vzduchu. O pouhých 36 sekund později hosté vyrovnali. Po buli rychle a přesně pálil Michal Sivek. Jeho trefě předcházel souboj bratranců Hlinkových na vhazování. Úspěšnější v něm byl Jaroslav. Za stavu 3-3 vstoupili domácí do třetí třetiny po Černoškově faulu v početní výhodě a po 84 sekundách ji využil obránce Melleru Jan Slopek. Spartané nechali před Dubou hned dva úplně volné protihráče. Čalun ještě neuspěl, ale dojíždějící Snopek se už svým důrazem prosadil. Jenže o necelé 3 minuty později bylo znovu vyrovnáno. Postaral se o to Jakub Langhammer. Nerozhodný stav 4-4 vydržel až do konce třetí třetiny. Prodloužení se dostal po Pucherově přesné přihrávce do gólové šance obránce Melleru David Havíř, ale netrefil. Tenhle okamžik výrazně ovlivnil nejen první zápas, ale možná i celou finálovou sérii. Na konci 5. minuty nastaveného času zastavil Miroslav Hlinka nedovoleně startujícího Tona a byl vyloučen. Přesilovce pak převedlo kvarteto Spartanů bleskovou akci, z níž se zrodil vítězný gól Ondřeje Kratěny. Historie rozhodující akce začala u zkušeného Vykoukala, který vyslal na steč Jaroslava Hlinku a ten našel najetého Kratěnu. Hokejisté Melleru, přestože po většinu prvního finále vedli a přestříleli svého soupeře v poměru 40:34, nakonec odešli v důležitém prvním finále poraženi. Tým kouče Františka Výborného se v odvetě mohl vést na vítězné vlně, zatímco Miloš Říha musel dávat dohromady své hráče frustrované ze ztraceného prvního duelu a navíc skládal sestavu bez zraněného Píši. Zkušení hosté čekali na šanci a ta přišla v 18. minutě. V přesilovce se svým typickým způsobem prosadil Petr Ton. Na začátku druhé části na ledě i na pardubické střídačce splály emoce, když Sivek nechtěně zranil v obličeji Petra Koukala. Pardubický hráč se přitom nedávno vrátil do sestavy po nepříjemném zranění oka, které utrpěl v semifinále s Českými Budějovicemi. Následné přesilovce Petr Pucher našel přesně Jana Čalouna a ten se rozpomněl na své zlaté střelecké časy. Domácí pak měli další šance, jenže mezi 30. a 33. minutou přišel šok. Načal to v čase 29:26 Ondřej Kratěna, který prohodil puk skrz Linhartovy nohy a překonal Jána Lašáka. Opakovaný záběr dokazuje, že šikovné Kratěnovy ručičky zahrály na housle hned dvakrát. Pak spálil šanci Sýkora a na druhé straně přišla v čase 30:56 parádní kombinace dvojice Hlinka pod Lešák. Druhý jmenovaný jí se štěstím zakončil, rozhodčí Jeřábek hned naznačil, že potřebuje konzultaci od videa.
Martin Podlešák byl ale o své trefě skálu pevně přesvědčený, což za chvilku potvrdil i televizní záznam. Puk skutečně, i když jen o milimetry, byl za brankovou čarou. Během minuty a půl odskočili hosté na rozdíl 2 gólů. Ale to nebylo všechno. Na začátku 33. minuty dovršil šokovou terapii pro domácí přesnou střelou spartianský veterán Jiří Zelenka. Vypadalo to, že 3 góly inkasované během 173 sekund domácí tým definitivně položí. Meller postavila na nohy přesilová hra a v ní šťastná branka Davida Havíře. Pardubický bek pálil sice mimo, ale v rozhodující chvíli projel pivko před dubou a dezorientovaný spartanský golman si lapačkou srazil puk do sítě. O 121 sekund později napřáhl za modrou František Mrázek a Duba zaregistroval puk až ve chvíli, kdy se vrátil z branky. Prostor znovu dostala videotechnika, která potvrdila, že puk se odrazil od vnitřní konstrukce branky. Ještě do druhé přestávky tedy Pardubice snížily na rozdíl jediného gólu. Meller ve třetí části nasadil k náporu, ale v 46. minutě ho po vyloučení Spartana Dragouna při přesilovce potopil gól Vašákově síti, který dal Jan Hlaváč. Z této rány se už domácí nespamatovali, nepomohl ani kanonýr Sýkora. Meller podlehl Spartě i ve druhém domácím finálovém utkání. Rekordní návštěva sezony 14,5 tisíce diváků viděla 8. dubna v pražské T-Mobile aréně 3. díl finálové série a domácí Sparta udeřila už ve 125. vteřině. Trefil se veterán Luboš Rob, který na sklonku kariéry dostal nečekanou šanci být u boje o titul. Hosté se neustále tlačili dopředu, jenže v 9. minutě zapomněli na Petra Tona a ten dal už svůj 3. gól ve finálové sérii. Vše se událo při spartianském oslabení, při kterém Ondřej Kratina vystihl rychlý Tonův start a poslal mu oblíbenou gumovou kostičku. Pak už bylo těžké Pražský expres dohnat. Východočeši dostali znovu lekci z produktivity, ale také oni byli nakonec odměněni za svoji aktivitu. Důrazný Petr Koukal se ve 12. minutě prosadil těsně před spartianskou brankou. Šest minut na to přetlačil Jan Čalun na brankovišti Beníška a vyrovnal. Gól padl po střele obránce Martina Čecha, hrajícího se speciální dlahou, která chránila jeho zlomený palec. Regulérnost branky musel ještě potvrdit videorozhodčí. Ve druhé třetině pokračoval Meller v aktivitě, ale znovu propadl ve vlastním pásmu. Tomáš Netík prošel před branku a strhl vedení zpátky na spartianskou stranu. Trenér Miloš Říha jen kroutil hlavou, kolik prostoru dali jeho hráči Netíkovi. Ve 34. minutě nabídli hosté domácím dvojnásobnou přesilovku. Na trestné lavici pobývali Pivko s Kolářem a Ondřej Kratina tuhle výhodu po 53 sekundách využil. První spolupráce s Vykoukalem ještě nevyšla, ale pak šikovný Spartan ukázal, že má v repertoáru vedle technických kouzel i tvrdou ránu a zvýšil na 4-2. Ani ve třetí třetině nebylo hostům nic platné, že jsou střelecky aktivnější. Ve 45. minutě forčekující Dragon se Zelenkou přehráli pardubickou obranu a druhý jmenovaný dal 5. gól. Znechucený Lašák po jeho brance odešel na střídačku a nahradil ho Vladislav Koucký. Domácí pak trochu ztratili koncentraci a toho využil Jan Čalun, který po druhé Čechově asistenci v utkání snížil na 2-5. Jenže hosté už neměli síly na zvrat. O 17 sekund později překonal Kouckého po Dragounově přihrávce Jakub Langhammer.
Oslavy třetího finálového vítězství pak ještě přiživil výtečně hrající Ondřej Kratěna, který využil dobré práce kolegy z útoku Michala Sivka a efektně zakončil. Sparta po třetí zdolala Pardubice a byla už jen krok od obhajoby mistrovského titulu. Opět zcela vyprodaná pražská arena v Holešovicích čekala, zda se podaří domácí Spartě proměnit první mečbol. Hostům, kterým chyběl zraněný Kolář, vyšel začátek a využili hned první přesilovou hru. Svým čtvrtým finálovým gólem se o to v 7. minutě postaral Jan Čalou. Ve 12. minutě měla Sparta šanci v přesilovce srovnat krok, jenže místo toho ujela dvojice hráčů v bílém. Tomáš Linhardt mohl nahrát Pivkovi, ale nakonec zvolil překvapivou a úspěšnou střelu. Vysoký pardubický bek nepatří k vyhlášeným střelcům, ale tuhle situaci vyřešil dokonale. Jeho rána přesně trefila prostor u dubovy tyče. Ve druhé třetině se hosté trochu stáhli do obrany, ale každý jejich výpad byl smrtelně nebezpečný. V 16. minutě neviděl Duba Linhartovo nahození a musel lovit po třetí kotouč ze své sítě. Sváteční střelec Tomáš Linhart se stal hrdinou pardubického týmu, který už neměl v Praze co ztratit a hrál uvolněně a dobře. Za to domácí se dostali do křeče. Až 3¾ minuty po polovině utkání potěšil své skoprnělé fanoušky Jaroslav Hlinka. Než se ale stačili Spartané nadechnout k náporu, srazila je minutu po Hlinkově snížení na 1-3 úspěšná dorážka pardubického Zdeňka Ondřeje. Bylo to v přesilové hře a domácí bek Černošek pobyl na trestné lavici pouhých 12 sekund. Hosté byli znovu pevně v sedle. Sparta byla sice střelecky aktivnější, ale narážela na dobrou obranu a jistého Lašáka. Proti prvním třem zápasům se role zcela otočily. Další ukázku si hosté připravili na 46. minutu po Čalounově nájezdu a střele se k odraženému puku dostal zcela volný Libor Pivko a bylo definitivně jasno. Do stavu 1-5 ještě přinesl změnu Snopku faul na unikajícího Dragouna, po kterém rozhodčí nařídili trestné střílení. To bezpečně proměnil Petr Ton, který jako jediný z finálových aktérů dokázal skórovat ve všech čtyřech zápasech série o titul. Jeho branka už ale nic nezměnila na prvním pardubickém vítězství. Sparta klopítla těsně před vrcholem a nabídla zkušenému Sokovi novou šanci. Věrní pardubičtí fanoušci se rádi vrátili do hlediště ČES Arény a hnali své idoly za senzačním obratem. Sparta však začala hodně agresivně a prvních 10 minut měla víc šancí. V polovině 11. minuty ale předvedl velké solo domácí Zdeněk Ondřej a zakončil ho gólovou střelou. Úspěch dal domácím klid a do řad hostů vznesl zmatek. Ve 13. minutě nechali před brankou úplně volného Dušana Andrašovského a ten zvýšil na 2-0. Znovu byl u toho Ondřej, kterého byl od začátku na ledě hodně vidět. Říhův tým jakoby navazoval na předchozí úspěšné představení na Spartě. Domácí byli i nadále smrtelně nebezpeční. Hned v úvodu druhé třetiny trefil Snopek tyč. V polovině utkání domácí znovu posunuli skóre. Autorem třetí branky byl Jan Čaloun, který se ve finálové sérii trefil už po páté. Úspěšnému střelci opět ideálně přihrál Petr Pucher. Po třetím gólu spartianští trenéři poslali na led za frustrovaného Tomáše Dubu náhradníka Dušana Salfického. Potřebný impuls to ale jejich týmu nedodalo. Salfický kapituloval hned po 4 minutách na ledě, když ho lehce mezi betony prostřelil Tomáš Rolinek. Domácí vedli už 4-0.
O osudu utkání bylo rozhodnuto, ale góly padaly dál. Ve 38. minutě se při přesilové hře trefil Petr Sýkora. Až 61 sekund před druhou přestávkou se také dočkali hosté. Obránce Ladislav Beníšek z dálky snížil na 1-5. Zkušenému bekovi, který se trefil poprvé od návratu do Holešovic, pomohl spoluhráč Karel Hromas, který šikovně clonil. V závěru ještě dostal Petr Sýkora po Sivkově faulu možnost střelit 50. branku v sezóně. Nařízené trestné střílení ale neproměnil. Na výtečné pardubické náladě to nic nezměnilo. Miller byl v pátém utkání jednoznačně lepší a udělal druhý krok na cestě za obratem. Dubna 2007 zaplnilo 14 000 fanoušků hlediště T-Mobile Areny a ve vzduchu visela otázka, podaří se Spartě zastavit rozjetého soupeře. Třetí pokus o dobití titulu začali domácí nadějně, ale šanci Netík nedal. Druhou přesilovku, dokonce dvojnásobnou, ale už Sparta v polovině čtvrté minuty zvládla. Všude byl Ondřej Kratěna, se naskytl přesně tam, kam se po Tonově dělovce odrazil puk a zamířil přesně. Po úvodní brance spadla z domácích nervozita, dál diktovali tempo a na začátku druhé třetiny udeřili po druhé. Od Jaroslava Hlinky se přes Tomáše Netíka dostal puk hrdinovi večera Kratěnovi a ten zavěsil po druhé. Celkově ve finálové sérii už po šesté. Opakovaný záběr ukáže, že puk střelci nesedl na čepel právě ideálně, ale spartianský Šikula přeci jen Lašáka překonal. Hosté pak naráželi na precizní spartanskou obranu. Jeden z řídkých pokusů o rychlé přenesení hry skončil zraněním přihlížejícího televizního komentátora Roberta Záruby. Až v 56. minutě se Petr Sýkora prodral do největší šance, ale Tomáš Duba situaci zvládl, stejně jako po chvíli další pokus od modré čáry. Petr Bříza ještě před rokem čaroval v brance. Teď už mohl v nové roli generálního manažera Pražanů na střídačce chystat šampaňské. Poslední zoufalé pokusy hráčů Miloše Říhy přinesly spíš nepřesnosti a další šance domácích jen díky včasným zákrokům Lašáka u modré čáry skóre ještě nenarostlo. A pak už mohli propuknout oslavy. Sparta obhájila po vítězství 4-2 ve finálové sérii s pardubickým Mellerem titul mistra České republiky. Pocit absolutního štěstí z velkého vítězství na straně jedné a zklamání na straně druhé. I to přináší velké finále. Pocit zadosti učinění pochopitelně zavládl nejenom mezi hráči, ale i mezi členy vrcholného managementu Sparty. Však také k šéfům klubu pánům Sivkovi a Břízovi a také k trenérům směřovali první gratulace z opačné střídačky. To na ledě stále ještě plály emoce, zejména brankáře poražených Jana Lašáka museli spoluhráči ještě hodně dlouho uklidňovat a utěšovat. Na druhé straně nelíčenou radost Tomáše Duby vystřídalo za chvíli dojetí. Objev play-off se šel nakonec vyplakat ke svému velkému vzoru. Před rokem dovedl Petr Bříza Spartu k triumfu ještě jako nejlepší extraligový brankář. V další sezóně už mohl v nové roli gratulovat důstojnému nástupci. Přišel čas slavnostního předávání cen. Kapitán Melleru Pardubice převzal z rukou ředitele Asociace profesionálních klubů Stanislava Šulce pohár pro druhý tým O2 Extraligy. Východočeši se předvedli v sezóně ve výtečném světle a byli důstojným finalistou. Po nepovedeném začátku málem otočili vývoj finálové série. Vítězný tým HC Sparta Praha znovu ukázal svoji třídu a tak mohl jeho kapitán František Ptáček téměř na den po roce opět pozvednout nad hlavu velký pohár pro vítěze. Slavný klub oslavil 8. titul, 4. v novodobé historii České extraligy. Tým z holešovické T-Mobile Areny ukázal velkou soudržnost a splnil své velké předsevzetí. Naučil znovu fanoušky chodit do haly na výborný hokej. Titul za sezónu 2006-2007 zůstal ve správných rukou.